Dobrý den u nového týdeníku televize Obre. Možná řeknete, že řemeslné trhy jsou jen možností nakoupit zajímavé vánoční dárky. V Hostinném se český řemeslný trh pod Obry koná už po 15. a není to jen o nakupování. To jsme řemeslný trh obohatili i hudebním programem. Od 10 hodin nám tady zahráli duo V, vlastně takový ještě kluci mladí, kteří absolvovali místní zdejší uměleckou školu. A od 13 hodin tady bude vystupovat Nikita a Filip, zahrají. A ještě máme otevřenou věž radnice, kde teda mohou návštěvníci se podívat od 10 do 16 hodin. Také je otevřené infocentrum, takže si tam lidi můžou přijít koupit něco tady z Hostinného. V současné době je to možná vzhledem k zhoršující se epidemiologické situaci jedna z posledních veřejných akcí. Proto jsou organizátoři rádi, že se letos uskutečnit mohla. Jsem strašně ráda, že se uskutečnil, protože loni to nebylo možné. Pozvali jsme sem opět řemeslníky z celé České republiky. Máme tady asi 120 stánků. No a v současné době tady prochází opravdu spousta lidí, nakupují. Dá se tady vybrat z různého sortimentu. Počasí nám zatím přeje, neprší. Infocentrum tu představilo i čerstvou novinku. A teď ještě, abych nezapomněla, v ruce držím nový stolní kalendář Hostinné a okolí na rok 2022, který právě včera nám přivezli z tiskárny. Kalendář může být vhodným vánočním dárkem pro milovníky našeho města. Národní dům 12. listopadu navštívili Uršuloviny. Je to zajímavý zábavný pořad Uršuly Klukové a Šimona Pečenky. Začal pro diváky zábavných programů opravdu netradičně. Byla to přestávka, ve které mohli návštěvníci ochutnat bábovku přímo od moderátora. Jo, tak se obětujte a my na vás vyzkoušíme, co to s váma uděláte. Manžel bude mi radost zaklepnout. To však nebyla jediná zajímavost programu, kde se bavili opravdu všichni. A o čem je tenhle program? No to je hrozně jednoduchý. Tenhle program je šíleně nakažlivý, ovšem dobrou náladou a smíchem, a to je dneska potřeba. Ano, to potřebujeme všichni i my, protože my se s těma lidma dělíme o tu radost. My říkáme, chvilku budeme hrát my a chvilku zase sem půjdete vy a oni jdou pak na jeviště a jsou tam s námi a máme to rádi, že? Pro Uršulu Klukovou není zdejší kraj neznámý. Já strašně jsem se sem těšila, protože já jsem chodila v Trutnově do školy, takže tady ten celý kraj a to všechno je mně hrozně moc blízký a mám ho ráda, mám na to dobré vzpomínky. Takže kdybychom měli ten 750. kus tady odehrát, tak budu nadšená. To je pravda, dneska jsme výjížděli dokonce dostatečně brzo, protože ano. Urša na každém rohu vyprávěla, co kde viděla a zažila. Ano, co jsem kde viděla a zažila, taky nám to trvalo, jeli jsme sem asi 5 hodin. Ano, takových zážitků to bylo. No a chodila jsem tady do zdrávky, protože jsem původně vlastně zdravotní sestra, teda tady ne, ale chodila jsem do Trutnova a z Hostinného tady jsem měla taky spolužačky. Hostinné je krásné v každém ročním období. Nejvíce barev však tu vidíte na podzim. Podívejte se na krátký klip, který jsme pro vás letošní podzim natáčeli. Snad vám zlepší náladu současné záplavy špatných zpráv z vývoje epidemie koronaviru.